den, milí diváci, a tím zároveň i malí diváci. Tak, jak jsem slíbila, budeme tu mít dneska herečku i zpěvačku. Už všichni víte, o kom určitě mluvím. A taky to já se říkám Chý. Ahoj lidi! Ahoj! Ahoj. Tak, jak začíná se svou kariérou a... Takže, na začátku chci vám hned říct, že nejsem vůbec Italka, jo? Já jsem Češka na 100%, i když bohužel žiju v Itálii. To můžete i vidět, že miluju Prahu, Českou republiku, ale ještě nejvíc miluju Českou republiku, jo? Vlastně se svojí kariérou jsem začala, takže s herectvím jsem začala hrát v divadle a pak jsem pokračovala v televizi a v kině. No a zpívat jsem začala jako teď někdy, takže to ještě není nic jistýho. Tak, a jak se změnil váš režisér, že budete zpívat s vašimi oblíbenými zpěvákama a herečkama, tak jak se těší? Hrozně. Hlavně, že budu jako zpívat ze Supercrew, takže to je úplně a jako mezi náma, jo, snad se s Hugotoxem něco stane, jo, chápete? No, a co vaši kamarádky nedolézají nebo nejsou na vás naštvaný, nezáviděj? No, tak ty praví, to ne. Jako nějaký holky, jo, jsou na mě naštvaný, že jsem se sem dostala, ale to znamená, že to nejsou praví kamarádky, jo. Takže ty, co jsou praví, tak se mnou jako zůstaly kamarádky, i když se někdy naštvou, protože říkají, že se trošku vytahuju, ale učím se být jako hodná, jo. No, tak. A jak jste na tom s klukem, máte nějakýho dolézaj? No, trošku dolejzaj, jo, ale žádnýho ještě nemám, protože vlastně jsem ještě nenašla toho pravýho, jo, takže jestli tady je nějaký pravý, tak ať přijde, jo. No a jak jste na tom s vaším rodinou, jestli se můžu zeptat? S rodinou, tak to je trošku těžší, to vám asi povím příště, až sem přijdu, protože je to hodně dlouhý, asi bych tady byla až do zítřka. No a co máš ráda, kromě těch zpěváků hereček? Co máš ráda za jídlo, barvy a tak? Takže jako barvu miluju černou, bílou, no a asi bych řekla červenou. Ale růžová se mi taky docela líbí, i když nejsem žádná z těch barbínek, jo, jako líbí se mi růžová, ale ne jakože duben jako celá růžová, jak nějaká jo. A co jste, jo, jídlo, já miluju McDonald's, wow! No a tak... Ahoj. Tak asi program dneska končí takhle. Paní tam tady dnes, tam tady, to je, paní tady zemřela, takže se uvidíme příště a asi tady bude někdo jiný, protože já musím jít hrát. Takže ahoj! A hlavně nezapomeňte se příště dívat. So I can see hold it, have the story, there's another side of me. I'm a girl, you know, but there's someone else too. If you only knew, it's a crazy life, but I'm alright, I got everything. Tak, jednak začínala a jak seš teď dobrá? Chceš být superstar, malá děvko, takže teďko lehni na podlahu hned, roztahni prdel a zpívej mi nějakou pecku z roku 75. Ano, tak to bylo lepší než to předtím.